Zdravím lidi a vítám vás u dalšího videa z Standa. Dneska si tady zahrajem Amstrace. Počkejte chvilku. Lepší. Tak jim to hezky nandáme. Jestli ještě někdo nezná Amstrace, tak to spočívá v tom, že jste od první zbraně a musíte mít zbraně víc a víc. Musíte zabíjet. Tady máte takovou věc, která, když se vám napůjdu, tak máte další zbraň. Třeba teď, jak jsem to naplnila půlkou, že jsem ho zabil. Tak ten huboj je fakt dobrý. Ten je fakt takovou zbraně. No, má také lepší zbraň, no. Asi jsem se neměl zahrát Amstrace. Už mám tuhle zbraň. Když umřu, tak se mi ta zbraň jako nedá pryč, jo. Ale třeba mi tohle vyprchá. Tak jako tak tam má úplně jinde. Ten huboj. Boj ten se úplně má. A úplně silný zbraně. Ten má takhle lepší. Tady jsme všichni, takže když jsme tady všichni, tak jsme přesila. Tak asi já jsem tady jediný v přesilách. Ještě párkrát jako headshotnout. Tak teďka to nějak moc dobře nejde, no. Už jsem s Amstrace asi jedno video natočil. Natáčím normálně, až jsem natočil s lajkama. Třeba příště by mohlo být s lajkama. No, jsem ještě takovýho prdího a oni nás tady všichni kilí, ne? No, Amstrace mi zrovna dneska nejde, no. Dneska nejsem na farmě. Říkám to. Já chci mít další zbraň, jako. Já už jsem měl i sama. Tak to je enda. Ten hubol ten měl hodně dobrou. Druhý byl náš. Tak, teď asi zkusím lajky. Toho mehment teda hned. Co sem chodí jako takový slabý mehment.
Ne, tak chvilku tuhej. A mám prostě jenom černou vlajku. Je, už jsme 2. A oni taky. Říkám, že je lehký. Říkal, tak teď jsem neměl šanci, oni na mě byli dát. Ale měl jsem šanci. Cože? Mají pořád s těma vlajkama. Je to tím, že já jsem asi sám, no. Je to tím, že my jsme 2. Ne, jsme 3. Tak tím to je. Ale prostě končím. Tohle jako nedá. Protože já vlajky neumím. Já prostě boj. Tak jako, tak to mám prohraný. My hrajeme na vlajky. Já si hrát na vlajky. Jo, lepší. Prosím se. Ta houfna. Ona se jako ani na vlajky nehraje. Mě všichni zbyzabějí s těma nejhoršíma zbraněma. Jako si dávno mohu chvíli. Mám teď M16, takovou tady ten Osgur. Mám Master Sergeant. Nic. Ajcáp muzikant, já jsem ho neviděl. Jsem ho neviděl, to se nepočítá. Pomoc. Já nenávidím, když si nabijím. A musím zrovna střílet. Ale vyhráli jsme to. Ale mám jediný 2 killy, no. Já bych se tady asi ukončil. Dneska mi to nějak moc nejde. Tak čau lidi, zase příště.